Tak já se budu věnovat problematice předškolního a základního vzdělávání vzhledem k vzdělávání žáků cizinců. Co bude tedy obsahem dnešní prezentace? Hlavní částí na vstupu bude podrobné seznámení s novelou vyhlášky 48/2005 sbírky, která v řadě bodů upravuje a doplňuje současný systém jazykové přípravy žáků cizinců. Podíváme se také na některé změny, které mají dopad na vzdělávání ukrajinských žáků a jsou obsahem novely zákona Lex Ukrajina ve školství. Připomeneme se také, kdy je možno druhý cizí jazyk nahradit jiným vzdělávacím obsahem pro žáky cizince. Podíváme se na podporu škol při vzdělávání cizinců, a to jak ze strany ministerstva, tak ze strany Národního pedagogického institutu ve stručnosti. Od tohoto školního roku také došlo k nějakým dalším změnám vykazovaných údajů o žácích a o skupinách jazykovou přípravu a podíváme se detailně na to, co se změnilo. A řekneme se také o připravované změně školského zákona, která už zde byla zmíněna paní kolegyní Běťákovou. Tak, nejdříve ale se podíváme na několik čísel, abyste měli představu, o jaké velké skupině žáků cizinců vlastně hovoříme. Tak v září loňského roku, kdy máme poslední aktuální údaje, tak bylo v základních školách 70 662 žáků cizinců, což je republikový průměr zhruba 7,1%. Ale tento průměr je opravdu republikový, ale regionální odlišnosti jsou poměrně značné. Dle očekávání v Praze je žáků cizinců 16,4% ve všech žáků v základních školách. Pak je to kraj Plzeňský a Karlovarský, kde jich je 10%, pak Středočeský a Liberecký, kde jich je okolo 7%, a v těch ostatních krajích se to pohybuje ten podíl mezi 3 až 6%. Pokud se ale na to podíváme z pohledu, jak jsou žáci cizinci rozmístěni v jednotlivých krajích, tak opět vidíme velké krajské rozdíly. Samozřejmě do očekávání nejvíce žáků je v Praze, či 28% žáků cizinců chodí do základních škol v Praze. Následuje kraj Středočeský, tam žáci cizinci tvoří 15% žáků cizinců v České republice. Následuje kraj Plzeňský a Jomorovský, kde to je 7 až 8% a nejméně pak má Zlín a Olomoucký kraj po 3%. Ostatních krajů to pohybuje okolo 3 až 5%. Čím mohlo by se zdát, že v podstatě každá základní škola má žáka cizince, ale není tomu tak. I z pohledu podílu žáků v jednotlivých školách je to velmi různé. Dokonce 23% základních škol nemá žádného žáka cizince a vedle toho 40% má alespoň jednoho a méně jak 5% žáků cizinců. Čili zhruba můžeme si říct, že 2/3 škol nemají žádného maximálně do 5% žáků cizinců. 22% základních škol má 5 až 10% žáků cizinců, 11% škol, tak tam se ten podíl pohybuje mezi 10 až 20%. 2% škol mají více jak 20 a méně jak 30 a ten zbytek zhruba 1% má více jak 30% žáků cizinců, což ale jsou často i specifické případy, kdy se ta škola specializuje na žáky cizince nebo je v takové lokalitě, kde jsou cizinci zastoupení ve velkém procentu. Pokud se podíváme na školy, které jsou určené pro jazykovou přípravu, tak tady vidíte, jak se jejich počet vyvíjel od toho roku 2021, kdy došlo k novému nastavení systému jazykové přípravy, tam jich bylo asi 536. Pak se ten počet velmi rychle zdvojnásobil z důvodu příchodu ukrajinských žáků. Držel se na takovém zhruba stejném počtu i v minulém roce, těch škol bylo 1207. A letošní září máme celkem 1084 určených škol. Tam trošku určitou poklesu, jednak vlivem změny parametrů systému, o které si řekneme, a jednak vzhledem k tomu, že se mírně snížil počet cizinců v základních školách. A z těch 1084 škol máme 1053 škol určených podle podílu žáků cizinců a
31 škol určených na žádost. O tom si řekneme za chvilku, to jsou právě ty nové parametry systému. Pokud se podíváme na ty školy, které jsou zřízené obcí, protože jenom tyto školy zřízené obcí nebo kraje mohou být určené pro jazykovou přípravu, tak z těch škol zřízených obcí 21% nemá žádného žáka cizince a 79% škol má alespoň jednoho cizince ve svém stavu. Z tohoto procenta celkem je 36% je škol určených. I ty délky těch obdélníčků barevných odpovídají zhruba poměru k celku daného počtu škol. Tak tolik tedy stručně k nějakým statistickým údajům a pro představu, o jakém počtu žáků budeme hovořit. Tak hlavní vyhláškou, o které budu mluvit, tak je vyhláška číslo 48 2005 sbírky, která byla upravena vyhláškou číslo 49 tento rok. A tato vyhláška měla tři vyhlášky, jednak samozřejmě základní školy hlavně, ale pak také vyhlášku o středním vzdělávání a také vyhlášku 250, což je taková vyhláška, která zavedla některé dočasné změny související s výukou ukrajinských žáků. A bylo třeba tyto dočasné změny zrušit a místo nich přijmout změny trvalé. Účinnost této vyhlášky je od 1. září 2024, či od začátku tohoto školního roku. Tak, vyhláška sice se týká základních škol, ale je tam jedna změna, která se týká předškolního vzdělávání, protože se týká přípravných tříd, které jsou popsány ve vyhlášce o základním vzdělávání. A nově mají na jazykovou přípravu nárok i děti z přípravných tříd. Děti jsou přiřazeny do skupiny pro jazykovou přípravu žáků na základní škole a platí také pro ně obdobná pravidla jako pro žáky základní školy. Ale lze je zařadit pouze do prezenční skupiny. Vzhledem k jejich věku samozřejmě by to do té distanční skupiny nebylo tak efektivní. Ale tyto děti v přípravných třídách se ale nepočítají do limitu pro určení školy podle podílu žáků cizinců do těch 5%, ale započítává se jiným způsobem, řekneme si také, jak za chvíli. Nicméně nově i děti v přípravné třídy mají nárok na jazykovou přípravu, tak jako žáci základních škol. Tak, teď si podrobně probereme změny v základním vzdělávání. Každé té změně bude vydáván jeden snímek a na konci si je pak ještě souhrnně zopakujeme. Tak, tato úprava, kterou zde vidíte, se týká přímo jazykové přípravy, ale týká se zařazování cizinců do ročníku po přijetí do základní školy. Nově je stanoveno pravidlo zařazování podle věku žáků a pouze pokud to vyžaduje jejich zájem, tak je lze zařadit o jeden ročník níže. Čili to zařazování není, o ten ročník níže není možné bez důkladného a prokazatelného zvážení zájmu žáka, zda to bude k jeho prospěchu či nikoli. Čili dříve to bylo podle uvážení ředitele, nyní dle věku žáka, případně pokud je to bylo zájmu, tak o ročník níže. Stejné pravidlo platí i pro žáky občanů České republiky, kteří se vracejí zpátky ze zahraničí. Proč to změna? Je to proto, jako je to vlastně reakce na časté zařazování žáků o několik ročníků níže, což odpovídá jejich věku a docházelo často problémů v sociálních vztazích při vzdělávání ve třídě, jak v tom ročníku, kam byl zařazen, tak i třeba později v následujících letech, jak ten žák postupoval do vyššího ročníku. Tak, už se dostáváme přímo k jazykové přípravě. Došlo k rozšíření nároku na jazykovou přípravu. Dříve to bylo do doby 12 měsíců po příchodu žáka po začátku první povinné docházky. Nyní to je do limitu 24 měsíců a v tomto školním roce přechodně ještě je to doba 36 měsíců a důvodem je to, aby toto rozšíření mohli využít i žáci, kteří jsou tady déle než 2 roky a mohli navázat tou jazykovou přípravou i v tomto roce, protože došlo i k rozšíření toho rozsahu.
Tato doba, těch 12 měsíců nebo 24 měsíců, se počítá nikoli od doby příchodu žáka do České republiky, ale od doby zahájení plnění povinné školní docházky. Čili ten žák má nárok jak v mateřské škole, tak je pak následně v té základní škole. Další úpravou je zvýšení počtu hodin jazykové přípravy. Dosud to bylo 200 hodin, nyní ten limit maximální byl zvýšen na 400 hodin. Čili možnost využití i těch dalších 200 hodin z těch původních už žáků, kteří 200 hodin podpory absolvovali, ale i tam ta stále potřeba, čili mohou dobrat těch dalších 200 hodin do celkového limitu 400 hodin. I proto tam je ten přechodné ustanovení, aby to mohli splnit i ti, kteří jsou tady těch 36 měsíců. Čili z původních 200 na 400 hodin takové přípravy. Tím souvisí i další změna, a to prodloužení délky poskytování jazykové přípravy. Původně to bylo 10 měsíců, nyní je to prodlouženo na 20 měsíců školního vyučování. To znamená, že ten limit není pro školu povinný, je to právě na zvážení základní školy, zda jakým způsobem rozvrhne takovou přípravu do období maximálně 20 měsíců. Může to být příprava intenzivní, pro období jednoho školního roku, může to být rozvrženo ne tak intenzivně do delšího časového období. Je tam záměrně použit pojem školního vyučování, protože to může být přerušeno letní prázdninami, takže samozřejmě do toho limitu nepočítají. A je to ten limit je směřován k žákovi. Kdo by přišel do základní školy, tak může být v tom jazykové přípravě po dobu 20 měsíců až ten limit 400 hodin. Tak bylo přidáno zcela nové pravidlo, a to možnost rozdělení skupiny pro jazykovou přípravu pro žáky prvního a druhého stupně. Doposud mohly být pouze skupiny smíšené, teda samozřejmě pokud je skupin bylo více, tak mohlo být rozdělení, ale tady bylo přidáno nové pravidlo a je tam ale podmínka, že pokud by tomu rozdělení mělo dojít, tak musí být v každé skupině alespoň dva žáci. Čili pokud má škola dva žáky na prvním stupni a dva žáky na druhém stupni, kteří mají nárok na takovou přípravu, tak může vytvořit dvě skupiny odděleně pro žáky prvního a pro žáky druhého stupně. Samozřejmě tu možnost vzniku oddělení skupin musí škola vyhodnotit podle svých podmínek, čerozbrání a prostorových. Ale je to změna, po které školy hodně volali a proto jsme i zavedli do úpravy vyhlášky. Zároveň také došlo k úpravě velikosti skupin pro jazykovou přípravu. Opět se nové pravidlo, které školy požadovaly. Dotklo se to skupiny pro žáky prvního stupně, kde z původního maxima 10 jsme snížili ten limit na 8 žáků, čili další skupinu bude možné vytvořit již při 9 žácích. Stejně tak došlo k snížení počtu žáků u skupiny distanční na 5 žáků. U druhého stupně ten limit zůstal by až 10 a pro tu smíšenou skupinu také snížil limit na těch 8 žáků, či 2 až 8, stejně jako u žáků skupiny prvního stupně. Samozřejmě ty limity platí pouze v případě, že ta škola má podmínky pro vznik oddělených skupin pro žáky prvního a pro žáky druhého stupně. Opět teda nové pravidlo, které bylo zařazeno do vyhlášky a bylo doplněno na základě požadavků škol, kdy ta škola určená podle podílu žáků, či těch 5 a více procent, tak byla vždycky doposud povinna vzdělávat žáky i z jiných neurčených škol. Toto pravidlo samozřejmě zůstává, to je pořád stejné. Nicméně u škol, které byly tvořeny třeba jenom prvním stupněm mnohotřídek, tam byly problémy, pokud by museli vzdělávat žáky třeba na druhém stupni, žáky druhého stupně. Proto byla přidána podmínka, že ta škola určená podle podílu žáků musí být vždy školou úplnou. Znamená, vždy musí mít ročníky prvního a druhého stupně, aby byla připravená poskytovat tu potenciální podporu, takovou přípravu i žákům druhého stupně. Dostáváme se k možnosti školy, která bude určena na žádost.
Tato možnost ve vyhlášce již byla, ale jako dočasná, a není teda je to pravidlo zarazeno jako trvalé pravidlo, jako trvalá možnost. Tedy možnost stát se určenou školou na žádost má taková škola, která má ve škole pět dětí, alespoň pět dětí nebo žáků s nárokem na jazykovou přípravu. Tady záměrně je napsáno, že to jsou žáci s nárokem na jazykovou přípravu, nejsou to obecně cizinci, ale žáci s nárokem. A záměrně tady je napsáno dětí a žáků, protože do tohoto počtu se právě počítají i děti v přípravné třídě. Čili pokud škola má alespoň pět dětí nebo a žáků s nárokem na jazykovou přípravu, může požádat krajský úřad, aby se stala školou určenou. Není to automatické určení, opravdu ta škola musí požádat, kontaktovat krajský úřad a pak krajský úřad určí jako školu pro jazykovou přípravu. Samozřejmě to může být škola úplná i neúplná, a co je podstatné, opět nové pravidlo, že tato škola již nemusí zajišťovat jazykovou přípravu pro ostatní žáky z ostatních škol, ale pouze pro své kmenové žáky, protože je určena na žádost a má těch aspoň pět dětí nebo žáků s nárokem na takovou přípravu. Tak nyní se tedy podrobně podíváme a samozřejmě podíváme na to, jaká jsou kritéria pro určení školy, a to jak pro vytvoření základní sítě určení škol, tak i pro další možnosti určování. Jsou tady tři pravidla, podle kterého se škola automaticky určuje jako škola určená pro vzdělávání nebo pro zajišťování jazykové přípravy. Musí to být vždy základní škola zřízená krajem nebo obcí, nebo svazkem obcí, nemůže to být škola soukromá nebo církevní. Má minimálně 5% žáků cizinců, a to dle údaje k 31. březnu předcházejícího školního roku. Tady jsou to žáci cizinci obecně bez rozlišení, zda s nárokem na jazykovou přípravu nebo bez nároku. A vytvořena podle toho nového pravidla třídami prvního a druhého stupně. Pokud takováto škola tyto tři kritéria splňuje, tak i krajský úřad zařazuje na seznam určených škol podle vykázaného podílu počtu žáků cizinců. Otázka je, jestli jsou nějaké výjimky nebo jiná kritéria nebo jiný postup. Ano. Je to možné i s dalším postupem, to jsou taková tři základní pravidla. Ale zde vidíte tři doplňující podmínky, ale stále se pohybujeme v té oblasti škol určených podle podílu žáků cizinců. Čím může nastat případ, že ta škola nemá 5% cizinců, ale je určena na místo školy, která těch 5% cizinců má, a to z důvodu, že má hodnější podmínky nebo je lépe dostupná nebo má větší zkušenosti s přípravou žáků cizinců. Další možnost je, že škola sice nemá 5% žáků cizinců, ale je určena jako jediná pro ORP, protože máme pravidlo, že každém ORP musí být určena alespoň jedna škola vzhledem k dostatečné dostupnosti jazykové přípravy. A nebo poslední možnost je, že k naplnění té podmínky 5% žáků cizinců dojde po tom rozhodném datu 31. března, takže to může být třeba k 1. září nebo k jinému datu, a i pak tedy krajský úřad školu určí. Čili z toho je vidět, že ta síť škol není uzavřená, lze ji průběžně doplňovat, a krajský úřad dělá každoročně revizi sítě škol vždy ke stavu na konci března a následně od září pak může doplňovat další školy, které se v průběhu roku zvýší počet žáků cizinců. Tyto školy samozřejmě jsou určené na základě podílu a mají povinnost zajišťovat přípravu i pro ostatní neurčené školy a tvoří tak základní síť určených škol pro takovou přípravu. Tak máme tu ještě ty další možnosti pro určení školy. Tady se už nejedná o cizince obecně, ale pouze o cizince s nárokem na jazykovou přípravu, a počítají se i děti v přípravné třídě, to znamená, jak jsem to hovořil, ta škola má alespoň pět cizinců, dětí nebo žáků s nárokem a požádá o zrození, které je úřad na seznam škol, tak je zrazená a může čerpat finanční prostředky na právě ty jazykové skupiny. Může to být škola určená, tvořená pouze třídami prvního stupně a předpokladem jsou ty dva stupně personální a prostorové kapacity. A co je podstatné, nemusí zajišťovat
jazykovou přípravu, nebo nemá potom jazykovou přípravu pro ostatní neurčené školy. Takže tedy doplňuje do síť určených škol podle aktuální potřeby, tak jak přicházejí žáci cizinci do škol v rámci České republiky. Tak, pojďme si tedy shrnout teď ty hlavní změny, takové přehledné sledujte tabulce. Tak, co se týká přípravné třídy, tak do minulý školní rok děti neměly nárok na jazykovou přípravu, i když mohly být zařazeny do skupiny, pokud tam skupina byla. Nyní od září mají nově nárok a využívají jsou zařazováni do skupiny pro žáky základní školy. Škola určená podle 5%, mohla být dříve jakákoliv, nyní pouze škola úplná. Pokud je škola určená na žádost, tak ten limit 5 žáků zůstává, ale již nemusí vzdělávat žáky z jiné neurčené školy, pouze vlastní nové žáky. Nárok původně 12 měsíců se prodloužil na dobu 24 měsíců od zahájení povinné školní docházky v dané základní škole v České republice, tak upřesňuji. Letos je to přechodně 36 měsíců. Rozsah jazykové přípravy se zvýšil na dvojnásobek z 200 na 400 hodin a je možno poskytovat ve dvojnásobné lhůtě, ve dvojnásobné době až 20 měsíců období školního vyučování. Došlo k možnosti vzniku oddělených skupin pro žáky prvního a druhého stupně a snížil se limit pro velikost skupiny u žáků prvního stupně na 8 a u distanční skupiny na nejvýše 5 žáků. Tak všechny tyto změny jsou zachycené v metodickém materiálu k bezplatné jazykové přípravě. Byl aktualizován podle všech těchto změn a již je vyvěšen od 1. září nebo od září na jak stránkách ministerstva, tak na stránkách edu.cz. Vy dostanete k dispozici tuto prezentaci, všechny tyto odkazy jsou aktivní, takže potom můžete přímo kliknutím se dostat na příslušnou konkrétní stránku. Jenom upozorňuji, kdo to ještě to nezaznamenal, tak stránky ministerstva, adresa byla změnou, sjednotilo se tyto stránky přes všechny správní úřady, je tam ještě doplněno ta msmt.gov.cz, ale i to původní msmt.cz stále je funkční. V souvislosti s tím rozšířením jazykové přípravy bylo dopracováno kurikulum češtiny jako druhého jazyka po základním vzdělávání a bylo dopracováno o vyšší úrovně znalosti českého jazyka a byly doplněny orientační další varianty testů pro zjišťování úrovně českého jazyka. Zase kompletní materiál najdete tady pod tímto odkazem na stránkách MPI. V té části zapojíme všechny, což je nový web MPI. Tak dalším bodem, který jsem zmiňoval v tom úvodu, je novela zákona Lex Ukrajina. Tady tento zákon se týká pouze žáků cizinců s dočasnou ochranou a platí, ta úprava platí od 1. září tohoto roku. A došlo tam ke třem změnám, kdy obsah vzdělávání lze upravovat již jen cizincům dočasnou ochranou, kteří jsou základní doplní docházku po dobu kratší než 12 měsíců. Zrušuje se ta možnost vytvářet segregované třídy tvořené pouze z ukrajinských žáků a také se zrušila možnost výjimky z požadavku znalosti českého jazyka pro pedagogické pracovníky. Čili ten stav směřuje k určité normálnosti, normální situaci, běžnému způsobu vzdělávání, tak jak se žáci z Ukrajiny integrují ve českých základních školách. Tak, zmiňoval jsem i možnost náhrady druhého cizího jazyka češtinou jako druhým jazykem. Tady je to zařazeno v rámcovém vzdělávacím programu, je tam to jasně vymezeno. Škola to potom také uvádí ve svém školním vzdělávacím programu, kdy místo toho druhého cizího jazyka je možno cizincům, obecně cizincům, nabídnout výuku češtiny jako druhého jazyka, pokud je to v nejlepším zájmu žáka. Zase to není automatický proces, plošně všem vždy,
ale je tam nutná úvaha, pokud je to v nejlepším zájmu toho žáka cizince. Je to náhrada za druhý cizí jazyk, což je běžný povinný předmět, takže tady neplatí minimální počty jako pro předmět volitelný. Tento předmět je běžný, je proto i běžně hodnocen na vysvědčení podle pravidel hodnocení dané školy. Platí pro učitele kvalifikace jako ve všech ostatních předmětech. A také je to, tento předmět je financován a vykazován v rámci limitů PH Max, tak jako všechny ostatní běžné povinné předměty. Specificky je také k učebním plánu rámcového vzdělávacího programu zmíněno výslovně doporučení k využití disponibilních hodin pro výuku češtiny jako druhého jazyka. Tady se jedná o předmět volitelný. Je určen pro žáky s dostatečnou znalostí vyučovacího jazyka, tedy nejen pro žáky cizince. A ta pravidla platí stejně jako pro ostatní volitelné předměty, čili kvalifikace vyučujícího, vykazování a financování opět v rámci limitu PH Max. Ten volitelný předmět je možno zradit v jakémkoliv ročníku, protože se využívají disponibilní do hodiny a záleží prostě na uvážení školy, jaké má možnosti, jaké jsou potřeby a žáků, žáků cizinců. Tak zmiňoval jsem i možnosti podpory škol při vzdělávání žáků cizinců ze strany ministerstva. Čili je to ta vlastně celá jazyková příprava v mateřských školách, základních školách a středních školách, která je financovaná v rezervě krajského úřadu a která má od letošního roku upravená pravidla, o kterých byla moje předchozí část této prezentace. Pak specifická podpora, která se týká integrace ukrajinských žáků dočasnou ochranou. Od ledna do srpna běžel program ukrajinského asistenta pedagoga, kde na to věnováno zhruba 200 milionů korun. Tato podpora pokračuje od září jinou formou, a to podporou škol s největším počtem ukrajinských žáků dočasnou ochranou a na rozdíl od toho prvního, té první fáze, je určena na personální pozice, ale i na využití na ostatní nejlepší výdaje, či nějaké učení pomůcky nebo další potřeby pro vzdělávání. Tady na to byla věnována částka 50 milionů korun a školy, kterým tato podpora je poskytnuta, již byly informovány a již by měly být ty prostředky k dispozici minimálně na krajských úřadech. Třetí možnost jsou využít šablony z operačního programu Jan Amos Komenský, které byly teď v říjnu nově vyhlášeny a jejich součástí jsou také pozice, které podporují integraci žáků. Zase podrobné informace k možnostem využití, k možnostem přihlášení, k možnostem čerpání jsou na uvedených internetových stránkách operačního programu. Ze strany MPI také probíhá kontinuální podpora škol při vzdělávání jako cizinců, to znamená známé formy podpory adaptačního koordinátora, tlumočnické služby, překladatelské služby, nabídka bezplatných vzdělávacích aktivit, pomoc krajských koordinátorů v konkrétních jednotlivých krajích, konzultacím, zprostředkování podpory. Tady nebojte se tyto podpory využívat, je to velmi praktické, velmi rychlé. Máte tam nové žáky cizince, potřebujete nějaké potřeby tlumočníků, překladatelské služby, neváhejte se obrátit na krajského koordinátora nebo přímo na MPI a ta podpora vám bude poskytnuta. Tak, předposlední bod mého příspěvku se týká vykazovaných dat, matriky a výkazů. Tyto informace představují, tyto data představují základní zdroj informací pro ministerstvo, pro vyhodnocení a pro úpravy systému. Proto je tady zásadní aktuálnost a správnost těchto údajů. Jedná se jednak o údaje z matriky žáků, to znamená, že se pak zobrazují ve výkazu N3 o základní škole, kde jsou především údaje o nároku konkrétních žáků na jazykovou přípravu a údaje o tom, zda se účastní nebo neúčastní jazykové přípravy a údaje o tom, zda mají nebo nemají dostatečnou znalost českého jazyka. Tady opět je zdůrazněna ta aktuálnost červeným písmem, protože tyto údaje se uvádějí u každého žáka. Matrika
se to pak čerpá přenosem z matriky žáků, kde jsou ty jednotlivé věty v jednotlivých žácích a je potřeba opravdu věnovat tomu pozornost, protože tyto údaje nejsou po dobu docházky toho žáka do školy stálé, ale mění se. Žák ten nárok pak třeba ztrácí, už se neúčastní takové přípravy nebo znalosti dostatečná, čili je potřeba tyto údaje průběžně u žáků ve systému, který škola používá, měnit, abychom ty údaje měli správně a mohli podle toho reagovat na přípravné na úpravy do systému. Podobně je to i ve výkazu E13 o ředitelství škol, kde se neuvádí ty údaje o jednotlivých žácích, ale jsou to údaje agregované za celou školu, kde máme údaje o počtu skupin pro jazykovou přípravu a počtu účastníků jazykové přípravy, a to vždy ke stavu 30. září, to znamená k datu sběru dat, a vždy ke stavu za předchozí školní rok, či srovná čísla za předchozí rok. Nově je tam uvedena i informace o tom, zda škola je určená pro jazykovou přípravu nebo není určená. Tím dostaneme aktuální konkrétní stav o počtu škol pro jazykovou přípravu a lze to pak porovnat i s tím, jak žáci z neurčených škol využívají jazykovou přípravu v určených školách. Opět apeluji na to, aby tyto údaje byly aktuální a správné, protože v té první fázi, kdy ty údaje tam byly nově zrazeny, tak sice školy plňovaly, ale musím říct, že ne vždy ty údaje byly správné a byly vždy dobře vyplněné. Tak a poslední bod, to je ta připravená změna, která už zmiňovala paní kolegyně Peťáková, a to je to, že do paragrafu 20 školského zákona bylo doplněno nové pravidlo, a to, že na jazykovou přípravu a jazykovou přípravu mají nově, budou mít nově nárok nejenom žáci cizinci, ale hlavně i žáci s českým občanstvím s obdobnými potřebami uvlačnění jako žáci cizinci. To znamená Češi, kteří se vracejí třeba z ciziny a mají podobné potřeby začleňování, podobnou potřebu jazykové přípravy jako žáci cizinci, čili budou mít stejný nárok jako žáci cizinci. Tento návrh je ve společném procesu, který respektive putuje již do sněmovny, vláda ho schválila. Máme tam předpokládanou účinnost od 1. září 2025. Uvidíme, jak ten zákon se podaří schválit a pokud to vyjde všechno tak, jak má, tak bychom ten nárok mohli být uplatňován již od příštího školního roku. Tak tolik za mě všechno, děkuji za pozornost.